Den plný masek, soutěží a her. Právě tím byla charakteristická 2. únorová neděle v Petrovicích u Karviné. Děti v nejrůznějších maskách a převlecích dorazily 12. února do romského kulturního centra v Karviné, kde probíhal další z ročníků dětského karnevalu. Karneval je pro děti z mateřských škol a ze základní školy a jsou tu děti od 1. až do 4. třídy. Tuto již tradiční akci pořádá sdružení rodičů spolu se základní školou Petrovice u Karviné. Rodiče se na této akci podílí nejenom organizačně a finančně, ale také svým cukrářským umem. Občerstvení jako obvykle chystají rodiče, takže zákusky, chlebíčky, jednohubky a spoustu dobrot. Chlebičky s mouchama, nebo tady máme zákusky se žabičkama a taky popcorn sypaný sušenýma ještěrkama. O program se tak jako v předchozích letech postarali samotné děti. Karneval zahájili petrovické panenky a děti ze školky. Následoval rejmasek, kde se představily všechny nádherné masky, které se letošního karnevalu zúčastnily. Pro děti a rodiče byla připravena také řada her a dovednostních soutěží. Soutěže mají hokejovou soutěž pro rodiče s dětmi, pak pokud zbyde dost času, tak by měli si zarybařit a ještě spoustu dalšího. Je to moc pěkné. Hlavně pro děti, že se dokážou zabavit. A jo, jde to. Je to perfektní jako každý rok, nám se tady vždycky líbí a rádi tady chodíme s dětma. Dobrá akce, jenom víc takových ještě kdyby bylo. Líbí, my už jsme na druhém karnevalu, my už jsme byli i v Marklovicích, takže líbí se nám tady. Už tu jsem druhý rok a je to tu super. Nejvíce se mi líbí kolo štěstí. Jak jsme tancovali a kolo štěstí. No, líbí se mi tady a... Nevím. Za dětmi dorazili i 2 klauni. My jsme klauni z Balonkova, přijeli jsme za dětmi z Havířova a plánujeme tady vlastně s dětma udělat show, samozřejmě, která patří na karneval, takže tancování, nějaké dovádění, hry, soutěže samozřejmě, taky kouzlení. No a myslím, že si to tady s dětma pořádně užijeme. Krom soutěží a her byly pro děti připraveny i další doprovodné programy, jako tombola či kolo štěstí, které se roztáčelo v průběhu celého karnevalu. Z Karviné Eva Ilková.